tak každý bod se počítá, ale myslím si, že kdyby jsme přidali ještě jeden gól, tak jsme to uhráli za tři, ale bohužel Zlín dobře brání, no, my nedáváme několik, jako nedáváme tutovky a pak je to těžký, no, na jeden gól vyhrávat, jako to je fakt těžký, no. Co ta tvoje branka, nelekl jsi, že tam ta branka zývala tak úplně prázdná? Ne, vůbec, tam já nějak byl to ten půl, já jsem se sklepil ze vzduchu, nebo já nevím, dopadl, ale to bylo jednoduché jako dorazit. Jistota možná je, ale přece jenom lepší hráč čtvrtfinále a nehonit se někde před kole, jo. Takže máme to vlastně ve svých rukou, no, musíme zabrat a sebrat ještě nějaký body, aby se na nás netáhli. Jo, děláme na tréninku nájezdy, ale bohužel, no, nevím, jestli už to máme v hlavách, jakože jsme něco nevyhráli na nájezdy, ale prostě nejde to a musíme to změnit.